Vítám vás u podcastu Řešidlo. Jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, lektorka a koučka a v Řešidle odpovídám na vaše otázky ze života a osobního rozvoje. Lucie, ve workshopu o úzkosti si mluvila o technikách práce s myslí. Vysvětlila bys ještě jednou, proč to celé dělat a co se tím změní? Já mám dojem, že nedokážu svou mysl ovládnout, nevím jak na to. Techniky mi přijdou zajímavé, ale neumím si představit, že fungují. Super, tahle otázka je velmi častá a buď to ji někdo takhle položí nahlas, anebo si to myslí v hlavě. Ta otázka vůbec jako taková vzniká z toho, že tam není ta praxe s tou prací s myslí. Že je to vlastně teoretická otázka a je tam i vyjádřeno, já si to vlastně neumím představit, že to funguje. A u toho je vždycky potřeba prostě si jenom uvědomit, že když si to neumíš představit, musíš to vyzkoušet. Běž to vyzkoušet jednou, dvakrát, 50krát a uvidíš, co to udělá. Uvidíš tu změnu. Ta praxe je to jediné, co funguje a co nám dá tu odpověď na to, jak to skutečně funguje. Takže rozhodně bych chtěla tazatelce doporučit, jako nedívat se na to jenom zpovzdálí a že to je vlastně zajímavý, ale že jít to vyzkoušet, co to teda skutečně udělá s tou mojí myslí, s tou mojí psychikou, jak to teda u mě přesně zafunguje, protože na každého to samozřejmě funguje ještě nějak jinak. No a abych odpověděla teda na to, vysvětlila bys ještě jednou, proč to celé dělat a co se tím změní. To celé, ta práce s myslí, vůbec jako snažit se směřovat svoji mysl, prohlubovat všímavost, prohlubovat jako sklidnění mysli, nebo vůbec řídit tu svoji mysl, anebo dokonce třeba v meditaci, v meditačním zásadu jít vlastně za tu mysl, pozorovat ji, stát se jim pozorovatelem a vnímat taky ten prostor, který je za těmi myšlenkami nebo mezi myšlenkami. Tak tohle má smysl dělat proto, že tím budujeme a svoji psychickou odolnost, že tím budujeme větší vnitřní klid, že se stáváme opravdu všímavější ve svém životě, že se jako stáváme pozorovatelem ve svém životě. A dlouhodobě to má efekt ten, že nás situace tolik nerozhodí, ty, které přicházejí. Nepotřebujeme vstupovat do emočních dramat, nebo nepotřebujeme se jich třeba účastnit, nebo je dokonce nepotřebujeme vytvářet. Pokud jsme to doteďka dělali na základě nějakých svých naučených vzorců, tak si toho všimneme, že to děláme a začneme z toho vystupovat, začneme jednat jinak. A celkově vlastně nemusíme už tak silně prožívat emoce, protože emoce jsou taky vždycky navázané na myšlenky. A jakmile se ta mysl pročistí, jakmile těch myšlenek i třeba máme jako méně nebo nejsou tak rušivé pro nás, tak vlastně neprožíváme tolik emoce, protože ono je tam takový ten průběh, že máme myšlenku a na to následuje nějaká emoce. To člověk zjistí v meditačním zásadu, když dostatečně dlouho sedíme, pozorujeme svůj dech, tak tam pořád ta mysl nás vyrušuje. A všimneme si toho, jak se to děje, že přijde myšlenka a jak se něco v nás sevře na jednom místě, na jiném místě, jak nás to vlastně vždycky vytrhne z toho našeho soustředění. Takže tohle celé má smysl dělat proto, že se pak líp soustředíme, že se fakt zlepší kvalita našeho života. My se prostě cítíme Můžu v životě potvrdit. Můžeš, vejt. Já taky. Obě úzkostný, panický a taky, kam jsme se dostali, vejt. Díky práci s myslí. No a vlastně ta mysl jako taková navíc je nástroj. Ona je nástroj, který nám má sloužit. Ale ona totiž dokáže vyřešit nejenom nějaké naše každodenní běžné problémy, ale dokáže vyřešit i problém, který souvisí s tím, jestli budu mít dnes co jíst, jestli dnes přežiju, jestli se dokážu vyhnout predátorovi, jestli dokážu zachránit život svojí rodině. Takže ona je zvyklá řešit velké problémy, zásadní životní problémy. To znamená, je to velmi silný nástroj a my potřebujeme s ní vlastně pracovat, protože ona jinak, protože je udělaná na to, aby řešila problémy, tak ona si ty problémy vyhledá, když ji nenasměrujeme někam. Když se stane naším pánem a není tím naším nástrojem a sluhou, tak ona prostě začne různě koukat po těch podnětech. To je to přesně, že koukneme na ty sítě, co tam je, a tam říkají Policie České republiky něco hlásí, a tady Blesk něco napsal, a tady nějaká další drbna něco píše. Jo. Drama, drama, jo. A teď my si to jenom přečteme, ale už se v nás odehrávají ty emoční děje. Už na to nějak reagujeme, protože na tom je postavený bulvár třeba. Že jo. Takže
Takže si to přečteme a ježiš, to je hrozný. Jo, a už se tam něco odehrává a ta mysl, ona si vyhledává ty podněty, když my je nedáme. Proto my potřebujeme dávat podněty vědomně. Takže nebudu číst tyhle plátky, vypínám to. Když koukám na film, cítím, že mi nedělá dobře, vypínám to. Když slyším někoho pomlouvat, někoho druhýho, cítím, že mě to nedělá dobře, vypínám to. Nebavím se o tom, měním téma nebo odcházím. To znamená jako nedovolit, aby ta mysl sama si to řídila a my jsme v tom byli nějak v nějakém autopilotově úplně nevědomě, ale my jsme ti, kdo to řídí. My jsme ti, kdo se rozhoduje, kam ta mysl poputuje, čemu se bude věnovat. A ideální je, když něco dělám, tak být u toho i tou myslí. To je takový ten ideální případ. To je ta meditace v akci vlastně, kdy jsme prostě v pohybu a meditujeme u toho. Takže ideální je, když jdeme, tak se soustředit na kroky, které děláme. Nebo když jíme třeba, já vím, že to není úplně společenský, ale soustředit se na to jídlo, užívat si ty chutě, úplně si to jako oslavovat. Mňam, to je tak dobrý. Aspoň 20 minut. No. Ale většinou je jídlo taky společenská záležitost, takže si u toho třeba chcem povídat. Ale kdo už je víc soustředěný a víc pracuje s tou myslí, tak si povídat fakt nechce. Chce si to užívat sám se sebou. Je pravda. Zanořený do sebe, do té činnosti. Ještě mě napadá jedna věc, promiň. Kdy já jsem tohle začala dělat, tak když jsem četla jsem hodně knih, mnoho, jsem byla takový čtenář. I o seberozvoji, nejenom beletry, dokumentární a podobně, ale vždycky se mi dostaly do ruky knihy, které byly hodně zajímavé. A pak nastal takový moment, kdy i přesto, že ta kniha byla ohodnocená, zajímavá, tak ani ne v půli, už to bylo někdy na začátku, prostě mě to přišlo, že mi to dělá jako nepříjemný pocity. Ale jsme z té generace, kdy všechno musíme dokončit a jako dokonat a jinak by to nebylo správný. A já jsem si řekla, že ne, že prostě proč bych nemohla udělat, že tu knihu nedokončím. Takže mě napadá i to nedokoukat film, nedokončit knihu, která mě, ve mně nezbuzuje nic příjemného, jenom proto, že to je někde napsané, že je to skvělý. A tak to může být i s ostatníma jako činnostma. No, ona velká část našeho prožívání stojí na nějakých příbězích. Že si vyprávíme příběhy v různých formách, v různých variantách a my ale vlastně jako nepotřebujeme příběhy k tomu, abychom byli šťastní. My vlastně, když pak objevíme to, že můžeme být za těmi příběhy, to znamená být spíš v kontaktu se sebou, se svým dechem, s tím, jak jdeme, pozorovat sebe sama v činnosti, pozorovat to i druhé. To je příběh. No, to je obrovský ano, příběh. A tam totiž vlastně se odehrává strašně moc. My tam vlastně fakt objevíme ta svá limitující přesvědčení, ty své automatismy, kdy máme tendenci se vypínat, kdy máme tendenci utíkat, kdy máme tendenci útočit, kdy jako cítíme, že bychom chtěli něco říct, ale máme tam automaticky najetá nějaká slova, která nám jdou do pusy, to zná každá maminka, si myslím, takový to, já bych to teď chtěla nějak říct, ale říkám ty věci, co říkala moje máma. Někde to tam je zvrtý. Proč to říkám jako moje máma? Už během toho, co to říkám, si říkám, já to nechci říkat, jo? Ale není tam nic jiného. Řeknu to. Ale díky té všímavosti si tohle uvědomíme. Jo? Díky té všímavosti to vůbec jako jsme schopni uzřít a změnit potom taky postupně. Takže proto ta práce zmyslí, proto to dává smysl. A je hodně zajímavý, že když přestaneme žít v těch příbězích venku, co si vyprávíme navzájem, i v knihách, i mezi sebou, ale začneme žít víc ty vnitřní příběhy, tak zjistíme, že to je námět. Tohle, kdyby se dalo sfilmovat, tak by to bylo úplně to nejzajímavější. Ale ono to většinou nejde. Ale je to vlastně to nejzajímavější. Takže my objevíme jako úplně jiný svět, který je za těmi příběhy, za emocemi, za myšlenkami. A je to svět, který je vlastně skutečný. No, a kde my můžeme opravdu i něco změnit v sobě. A kde zjistíme, že tyjo, já už vlastně na to nepotřebuji nic říct, já nemám názor, nepotřebuji mít názor na všechno, nepotřebuji všechno okomentovat, nepotřebuji všem vědět. Osvobozující, no. Přesně, nepotřebuji se dohadovat, někdo jiný přijde a začne mě přesvědčovat o svém názoru. A tak pojďme si tady podiskutovat. Jako, hele, nemusím, já chápu, ty máš tenhle názor, já tenhle, mě to přijde zajímavý, že si to pozdílíme, jak to každá v té svojí bublině vidíme. To je super, mně to přijde zajímavý. Ještě mi řekni víc o tvém názoru, mě to zajímá. Vlastně já se o to nechci hádat, o ten svůj mě zajímá ten tvůj, protože mě to ukazuje, že
jak máme každý jiný svět a já se vlastně o tohle můžu najednou zajímat. Takže takhle, no. Nebo je dobrý říct, ale jako hezky, já to asi nepotřebuji slyšet. Nebo tak, no. Děkuji ti za to. A prostě... No. Chceš slyšet můj názor na to, jaké máš vlasy? Ne, nechci. Ne, postavu. Na tvoji celulitídu ti dám názor. Ne, asi nepotřebuji. Děkuju. Ne, dobrý. Ale měla bys to vědět. Tobě to nevadí, že jí máš? Mělo by mi to vadit asi, viď? Mělo, ano. Sakra. Máš teda sebevědomí. Jo, přesně. Jsi arrogantní, nechceš slyšet zpětnou vazbu. Takže tak. Takže tak. Děkujeme za otázku. Tak děkujeme.